Očista nosu, neboli nasia, začíná očistou pomocí slané vody. Voda obměkčuje a vyplachuje hlavu a slaná voda způsobuje osmotický tlak vyrovnaný na obou stranách membrány, na obou stranách nosní sliznice. Kdybychom nedali sůl do ty nádobky, do čisté vody, pak by nás to štípalo. Jeden muž mi vyprávěl, nevím, jestli to bylo na Slovensku, že si dělá očistu nosu, že mu to poradil nějaký léčitel, i klistýr, že si dělá, myslím, očistu nosu. Že si uvaří fenikl a nevím, jestli kmín, anýs nebo nějakou jinou bylinu a že si plachuje a že se mu daří, nemá hlený, nemá rýmu, ale že to štípe. Já jsem se ho zeptal, kde se to neštípá, podal, jo, že to štípe. Tak jsem mu tam doporučil i tu sůl dát. Čili základ je teplá voda, teploty těla a sůl. Já jsem přenes černou sůl, ajurvédskou, ale můžete pro tyhle účely použít i normální kuchyňskou sůl. Jde o to vytvořit tam takovou koncentraci solí, aby soli z těla neměla to nikam jít, aby si mysleli obsazeno. A když nebudou nikam chtít jít, nic nešponuje, neštípe to. Tak toto ta sůl. No a vyplachovat nos se může i odvarem z bylin. On měl anýs nebo fenikl, my můžeme mít triflu, nebo nějakou jinou bylinu, kterou potřebuje do nosu. Jedna lžička na půl litr, nebo tak to bych odhadnul, jednu lžičku na půl litr. Ono záleží, kdo je jaký člověk. Když je to člověk více větrovitý, tak bude potřebovat patrně o něco více soli. A když bude to člověk slizovitý nebo žlučovitý, tak možná, že méně soli. Tak to je potřeba si vyzkoušet. A když se to dělá v tom bylinu, tak se tam přidá i ta sůl. Když by se dělal odvar byliny, tak ta sůl tam bude potřeba pořád. I do klistýru, protože to je střevní sliznice, i do nosní sliznice nasia, tak taky sůl. Kde jsou sliznice, tak sůl a ono to pak neštípe. A teď očista nosu se dělá i proto, abychom měli čistý nos, nebyli tam hlený, ale i pro pránu, protože my dýcháme vzduch a vzduch obsahuje pránickou energii, to je energie, která vstupuje do těla z prostoru. Někdy se říká, že to je energie vzduchu, ale je to energie prostoru, protože ona je i v jiných věcech, i v potravinách, nejenom ve vzduchu. No. A já jsem si kdysi všimnul, že když jsem měl zahlený nos, jenom nos, blbě se mi dýchalo, přestože plíce byly čisté, nezahledené, krk taky, a mně se dýchalo blbě. Tak jsem si myslel, že my dýcháme i nosem. Že původně jsem věděl, že když nadechneme kyslík, ten jde do plíc a krev ho odvádí přímo do mozku a tahle ta cesta trvá 8 sekund. Z plic do mozku. A když jsem měl zahledený nos, tak jsem dýchal blbě, přestože plíce v pořádku, tak jsem usoudil, že jednak asi v nose, z nosu vedou do mozku kanálky, což je taky pravda, což ajurveda potvrzuje a právě proto čistí nos, ale taky, že já jsem dýchal nejenom kyslík, ale taky tu pránu. A jak jsem měl zanošený nos, mně se dýchalo normálně blbě. A tenkrát jsem si uvědomil, co to je ta pravda. Pránická energie. No? Z pusy ti to nejde. To ti jde dolů na to. Z pusy, když dýcháme ústy, tak to jde dovnitř do plic. A tam je to propojené, přece. Je to propojené, takže nějaká se tam třeba prána dostane. Málo. Ale méně. A nosem se dýchá taky proto, že ty nosní dutiny rozptýlí vzduch do plic do celého objemu. Když dýcháme ústy, tak to je vzduch přímo trubkou do středu plic, kde nejsou ty vyměňovací stanice, ty, jak se tam říká, sklípky, ty plicní sklípky. Takže nosem dýcháme proto, aby se vzduch v těch dutinách i ohřál, i očistil, tam jsou taky chloupky na sliznicích, aby zůstal prach. A čistý vzduch nejenom vešel do plic, ale se rozptýlil do celého objemu. A pak se nám dýchá snáze. I ta prána se lépe rozvádí, tady je potřeba, aby taky prošla nějakými sliznicemi i kyslý vzduch. Takže udržovat nos v čistotě je velmi důležité.
A taky protože tam opravdu existují kanálky nádí mezi mozkem, mozkovou dutinou a nosem. A že když je mozek zanešený ánou, tak teče přes ty kanálky do nosu a to pak odtéká. To jsem vám možná vyprávěl příběh, jak jsem byl v Itálii a najednou mi začal týst z nosu, byl jsem na pláži a teď mi tekla asi 20 minut žlutá tekutina a já nevěděl odkud. Rýmu jsem neměl dutiny čisté a mě tekla tekutina. Ale normálním proudem to bylo bez ustání, čili z mozku, z těch dutin, těmi kanálky, které budeme teď čistit těmi nosními technikami, nasia. Mě dělá, že když je venku vítr, tak mě teče z nosu. Vítr vylučuje, protože vítr, člověk typu vítr je háklík na ten venkovní vítr a vítr vylučuje. A někdy vylučuje kde čím, spodem, vrchem, kůží. Taky nemám nic a najednou prostě jsem venku, fouká vítr a potřebuji kapesník a to jako hodně celkem. No, tak to je z těch mozkových dutin, tam vítr bydlí. Větrem se snižuje sliz a jeho zadržovací schopnost a zvyšuje vítr jeho vylučovací schopnost. No, tak to je na vysvětlení, proč sůl. No a když si vyčistíme nosní dutinu, pak tam dáme byliny, nebo byliny, to pořadí zvolíme asi olej, ten je takový, takže si pak lehneme třeba na ty stoly. V hranicích jsme si lidi, tam ty studenti si lhali na zem, protože tam máme koverec. Tak tam bylo spousta lidí, takhle asi mi nestačil kapat. No. Takže teď bych chtěl udělat taky nějaký filmek nebo obrázek. Takže teď si budete kapat navzájem a to budu filmovat. V hranicích jsem nestíhal. Dobře, takže si namícháme. Tak kdo si chce? Ten olej, ten je přímo do toho nosu, nebo ten se taky může do nosu. To se pak dá do nosu, až bude čistý nos od těch lenů. A můžeme si ho jako vyrobit sami? Můžete si vyrobit sami. Tady je kuchyňský olej, já jsem použil slunečnicový, takový čistý, zastuden a lisovaný. Taky bio dneska to vrčí, tak no, bio asi to byl. No. A tam jsem považil hřebíček. Rozemletý nebo rozdecený hřebíček. A dvě minutky asi jsem ho považil, nechal vystydnout, sednout, scedil. Jako husté sítko, možná i plátínko jsem doma, aby to bylo opravdu čisté. Když do nosu, no, tak my dýcháme taky prach. Ten nos si s tím poradí, takže nemusíte si lámat hlavu s nějakým kouskem byliny. No. To